chce důkazem asi to, že já se tam dobře cítím a že cítím to, že se tam dobře cítí kolegové, že nám tam prostě je dobře, že tam vidím úsměvy, zaujetí, vidím to, jak spolu dokážeme vycházet, ale i to, jak dokážeme třeba řešit nějaký krizový nebo nepříjemný situace. U nás je to hodně jako jeden tým a já myslím, že to není jenom u nás. V podstatě, a dneska to tu už několikrát zaznělo, že to, jestli je vám někde dobře, je, my jsme podle mě jako lidi antropologicky stvoření v tom být, od jak živa byli lidi v nějakých společenstvích, klubách, mečkách a firma je jenom jedna z forem, dnešní forem toho, jak lidi jsou jakoby spolu. A že my prostě chceme být s jinýma lidma. A u nás to bylo vždycky o tom, že i když ta první fáze té firmy byla hodně autoritativní, tak to vždycky bylo o tom, že tam bylo dobrý prostředí, týmový prostředí, lidi, kteří spolu nějakým způsobem souznějí. Svoboda je o zodpovědnosti, to je to odvrácená strana. A moje pojetí leadershipu, který jsem tom objevil, nevím zase, jestli je správný nebo dobrý, ale připadá mi na mý cestě, že se jim mám projít o to vyvářet prostředí, aby lidi mohli růst. No a představte si tu situaci, kdy máte dítě, přeneseně metaforicky, a teď chcete, aby se něco naučilo, ale v tu chvíli to potřebujete udělat. Vy víte, že byste to udělali líp a rychlejš, ale chcete, aby se to dítě naučilo. Tak musíte mít velkou dávku trpělivosti i vidět, jak dělá chyby, i zkousnout ty chyby. A u těch dětí to je jakoby jednodušší, ale tohle v tom biznise taky potřebujete. Takže ano, a já jsem netrpělivý. Takže spoustakrát jsem zatínal zuby, skřípal zubama, když jsem viděl, jakým způsobem se řeší některé situace, no a jsem z toho chutí říct, nevracíme se zpátky k tomu, to bude daleko rychlejší a bude to mít dřív výsledky, když to udělám nebo rozhodnu já. Ale vy, když máte za cíl vytvořit prostředí, kde lidi můžou uplatnit svoje talenty, kde jim je dobře, tak najednou jako nepotřebujete ty výsledky, za nepotřebujete autoritativně rozhodovat.